Paní Melicharové je 80 let. I v tomto věku je stále velmi aktivní dobrovolnicí, která už desítky let v nejrůznějších podobách pomáhá nezištně oblastní charitě. V posledních letech především maminkám s dětmi, které potkal nelehký osud a ocitli se v azylovém domě pro matky s dětmi. Potřebu pomáhat druhým má paní Melicharová zakódovánu z dětství. Protože jsem prožila válku a vím, jak naši pomáhali, kde to bylo nutné. A pak taky sami v 50. letech jsme byli režimem dost postižený a byli jsme vděční za každou pomoc, kterou nám někdo nezištně poskytnul. A tak jsem to možná nesla dál v sobě jako štafetu a já nevím, jestli to zní nadneseně, ale prostě člověk má potřebu pomáhat, když to jde a když má z čeho. Paní Melicharová přispívá financemi z důchodu, přináší drobné věci a potěší i dobrým slovem. Pro paní Melicharovou se obyvatelé i vedení azylového domu pro matky s dětmi stali jednou velkou rodinou. Její zájem se vlastně prolíná po celých 12 let velmi intenzivně a přitom decentně. Ona rozumí tomu příběhu, který se tady odehrává u všech klientů a je velmi decentním a pokorným podporovatelem naší práce. V podstatě každý měsíc k nám přichází a finanční podporou, ale i materiální se snaží podpořit ženy, maminky, které u nás bydlí, tak, aby jim jejich těžký příběhy životní pomohla trošku ulehčit. Pomoc druhým celoživotně eviduje u své manželky i pan Melichar. Naše známost trvá víc jak 60 let, 64 roku, a takže prostě každý z nás prostě zná velice podrobně povahu toho druhého a Vikta byla vždycky taková, ta prostě se starala o druhý. To je její vlastnost a hezká vlastnost. Rodina Melicharova se vymyká ještě jednou nestandardní záležitostí. Mají detailně zpracovaný rodokmen, který se předává z generace na generaci. Začátek byl u mýho tatínka a maminky, kteří začali prostě psát ten rodokmen někdy na konci 30. let minulého století a psali to celý život. Já jsem to pak převzal a pokračoval jsem v tom a takže prostě ten rodokmen, jaksi je práce asi tak 75 let práce na tom a zahrnuje údobí asi od roku 1590 do současnosti. Do budoucna by si paní Melicharová přála, aby se do azylového domu pro matky s dětmi dostávalo co možná nejméně klientek se svými ratolestmi. Skrytým přáním je i posílení citu, morálky a sociálního cítění u mladších generací. Hradec Králové vnímá jako město, které zcela jednoznačně podává ruku lidem v těžkých životních situacích. Já si myslím, že Hradec je nádherný město, úžasný město, mám ho ráda. Žije se tady dobře, nejen mně, ale celé mé rodině. A myslím si, že v téhle oblasti je město, vedení města opravdu velkorysé, když to člověk srovnává s jinými mnohem většími městy, například s Prahou. Nevím, že by Praha měla tak vstřícný poměr k téhle skupině potřebných lidí. Už to vybudování azylového domu matky Terezy a teďko tady to vybudování toho domu pro matky s dětmi před 12 lety je toho důkazem, že město má srdce na pravém místě.